Let's go guys. Takže tady jsme, jo. Tady hlavně to nedávej na Facebook, nebo tě zabiju. Nedávej to na Facebook. Co? Nedávej to na Facebook, co teďka natočím. Jo? To je, jsme tady, jo. A... Co? Vůbec. Co? Já natočím, jak jsem úplně stronka alfa, jo. A skočím do vody. S tímto telefonem. Pokud se utopí, vyhraje táta 10 milionů korun, pokud se ten telefon utopí, já vyhrám 10 milionů korun, takže jdeme na to! Takže lidi, telefon se utopil, takže vyhrávám oficiálně 10 milionů korun. Fyzi, jaký na to máš názor? Tady je krásně humy a tady Fyzi, Fyzi, jaký máš na to názor? Že tady Víťa vyhrává 10 milionů korun!